Narodil ses někdy kolem roku 1233, nejspíš jako druhorozený syn českého krále Václava I. Říkám nejspíš, protože přesné datum ani rok nikdo pořádně neví. A i to slavné místo tvého narození, městečko Městec Králové, je jenom pověst, kterou nic nedokazuje. Zkrátka i u tebe, jednoho z nejmocnějších králů, co kdy na českém trůně seděli, začínáme trochu v mlze. Jsi druhý v pořadí, což ve středověku znamená jednu jasnou věc. Trůn není pro tebe. Ten patří tvému staršímu bratrovi Vladislavovi. Tebe čeká dráha vysokého církevního hodnostáře, takže se ti dostane slušného vzdělání, ale s vládnutím se nepočítá. Jsi náhradník, ten, na kterého se v rodině tak trochu zapomíná. A pak v lednu 1247 tvůj bratr Vladislav z nenadání umře ve Vídni. Je mu teprve 19. Na co přesně zemřel, to se dodnes neví. Prameny to prostě neuvádějí. A rázem se z tebe, 14letého kluka určeného do kláštera, stává jediný dědic Českého království. Osud ti právě rozdal úplně nové karty. Tvůj táta Václav to nese špatně. A tím myslím fakt špatně. Ztrátu prvorozeného syna, do kterého vkládal všechny naděje, nerozdýchá, stáhne se z veřejného života, obklopí se hrstkou oblíbenců a začne se chovat čím dál podivněji. Mimochodem, tenhle Václav I. je v dějinách známý jako jednooký, protože o oko přišel při lovu, ale o tom si řekneme více v jinačím videu. Zatímco táta upadá do deprese, ty jsi mladý, ctižádostivý a netrpělivý. A to je nebezpečná kombinace. Nespokojená šlechta, hlavně mocný jihočeský rod Vítkovců v tobě uvidí ideální nástroj. Tak tě roku 1247 bez tátova vědomí zvolí takzvaným mladším králem, tedy jakýmsi spoluvládcem. Jenže to není žádné poklidné předání moci, to je otevřená vzpoura. Postavíš se se šlechtou proti vlastnímu otci a táta, opuštěný většinou pánů, musí dokonce na čas utéct ze země do Saské Míšně. Zvládl si vyhnat vlastního krále z jeho vlastní země. V pubertě. To je úctyhodný výkon, jenže vítězství ti moc dlouho nevydrží. Chceš zničit poslední zbytky tátových věrných a tak v roce 1248 vytáhneš dobít jejich baštu. Město Most. A tady to zboráš. Tátovi stoupenci přepadnou tvůj vojenský tábor a pořádně tě zbijí. Tvoje koalice se začne rozpadat a najednou si ten slabší. V srpnu 1249 tátovo vojsko oblehne a dobude Pražský hrad a tobě nezbude než se vzdát. Táta tě za trest krátce zavře na hradě Přimda. Ale protože jsi pořád jeho jediný dědic a on nechce, aby rod vymřel, po pár týdnech tě pustí a udělá z tebe zase moravského markraběte, akorát pod dohledem svých lidí. Zkusil si svrhnout krále, prohrál si to a vyvázl jen proto, že jsi v rodině zkrátka nenahraditelný. Ale teď se ukáže, jak jsi chytrý, protože místo, aby se s tátou dál hádal, spojíte síly. Zrovna totiž v sousedním Rakousku vymřel takzvaně po meči vládnoucí rod Babenberků, což znamená, že jim došly mužští dědicové a zůstaly jen ženy. A bohaté rakouské vévodství tak najednou leží bez pána. A vy dva jdete po něm. Rakouská šlechta si tě roku 1251 zvolí za vévodu a ty to celé spečetíš svatbou. Přesně s jednou z těch babemberských dědiček. A teď se podrž, protože tahle svatba je zvláštní. Vezmeš si Markétu Babemberskou, poslední dědičku tohoto rodu. Problém je, že Markétě je kolem 50 a tobě 19. Je od tebe skoro o 30 let starší a klidně by mohla být tvoje máma. Tady nejde o lásku ani náhodou. Jde o to, že s ní získáš bohaté Rakousy a Štýrsko. Je to čistý obchod, kde je nevěsta vlastně jen klíčem k území. V roce 1253 ti umře táta a ty konečně dosedneš na český trůn jako právoplatný král. A začne to nejlepší období tvého života. Rozjedeš expanzi, jakou tahle země nezažila. Vyhráváš bitvy, uzavíráš chytré smlouvy, polikáš jedno území za druhým. V roce 1260 rozdrtíš uherského krále v bitvě u Kressenbrunnu a připojíš Štýrsko. Pak přibereš Korutany
a Kraňsko. Tvoje říše se nakonec roztáhne od hor na severu Čech až skoro k Jaderskému moři. Na tehdejší poměry něco naprosto neuvěřitelného. Jsi pánem území 5krát většího, než je dnešní Česko. A právě v téhle době si vysloužíš svoji slavnou přezdívku. Král železný a zlatý. Železný máš prý po svojí pověstné těžké jízdě o brněných rytířích, kterým se přezdívalo železní páni a kteří drtili každého protivníka. A zlatý? To potom nezměrném bohatství, které ti plyne hlavně z těžby stříbra. Máš peníze, máš armádu, máš půl střední Evropy, jsi na absolutním vrcholu. Zakládáš města, spoustu měst, mnohá stojí dodnes. Podnikneš dokonce křížovou výpravu do pohanského Pruska, kde na tvojí počest pojmenují nově založené město Královec, které dnes znáš jako ruský Kaliningrad. Jo, jedno z nejznámějších ruských měst je vlastně pojmenované po českém králi. Jenže máš jeden zásadní problém a ten se jmenuje dědic. S tou svojí starou Markétou totiž žádné dítě mít nemůžeš a bez syna je celá tvoje obrovská říše jako domeček z karet. Takže zařídíš, aby ti papež to manželství zrušil a v roce 1261 se oženíš znovu, tentokrát s mladičkou a prý překrásnou Kunhůtou, vnučkou uherského krále. A ta ti konečně porodí vytouženého syna Václava, budoucího krále Václava II. Máš dědice. Zdá se, že máš všechno. A přesně tady na vrcholu se štěstí začne obracet. Roku 1273 se totiž v svaté říši římské volí nový král a ty jsi jeden z favoritů. Jsi přece nejmocnější kníže široko daleko. Jenže právě proto tě ostatní kurfiřti, tedy volitelé, nechtějí. Bojí se tě. Jsi na jejich vkus moc silný. A tak radši zvolí někoho, kdo vypadá jako bezvýznamný, chudší hrabě od někud z pomezí dnešního Německa a Švýcarska. Jmenuje se Rudolf Habsburský. Tohle jméno si zapamatuj, protože tenhle chudák, kterého si podcenil, se stane tvojí zkázou. A jeho rod, Habsburkové, pak bude vládnout tvojí zemi dalších skoro 650 let. Ty Rudolfovu volbu neuznáš, urazíš se a to je začátek konce. Rudolf totiž není žádný hlupák. Chce ta bohatá rakouská území pro svůj rod a tak jde po tobě. A navíc máš štěstí. Doma se ti totiž bouří tvoje vlastní šlechta, hlavně ti Vítkovci, co tě kdysi jako kluka vynesli nahoru. V roce 1276 tě Rudolf dostane do kouta natolik, že musíš uzavřít potupný vídeňský mír a vzdát se všech těch rakouských a alpských zemí, co si celý život budoval. Všechno, pro co si žil, ti bere zpátky ten chudák, kterého si měl za absolutní nulu. To ty nemůžeš překousnout. A tak se rozhodneš získat všechno zpátky silou. Schyluje se k rozhodujícímu střetu. 26. srpna 1278 na takzvaném Moravském poli u vesnice Suché Kruty v dnešním Rakousku se tvoje vojsko postaví spojeným armádám Rudolfa Habsburského a uherského krále. Je horký páteční den a schyluje se k jedné z nejosudovějších bitev českých dějin. A teď musím krapet přibrzdit, protože o téhle bitvě se po staletí vyprávěly věci, které nejsou pravda. Nejslavnější z nich je legenda o zradě. Prý tě v rozhodující chvíli zradil tvůj vlastní velitel Milota z Dědic, který uprostřed bitvy ujel z boje a nechal tě na pospas nepříteli. Táhle historka zní skvěle, ale dnešní historici ji považují za vymyšlenou. Milota byl ve skutečnosti jedním z tvých nejvěrnějších. Tuhle zradu si totiž lidé vymysleli až o 500 let později, v 19. století. Vlastencům se prostě nechtělo věřit, že by tak velký král mohl prohrát bez toho, aby ho někdo zradil. Pravda je obyčejnější a možná i trapnější. Tebe neporazila zrada. Tebe porazilo to, že jsi nebyl tak dobrý stratég, jak jsi smyslel. 20 let si vyhrával hlavně silou svojí těžké jízdy. Prostě si nepřítele převálcoval. Jenže Rudolf Habsburský umí něco, co ty ne. A to je lest. Nachystá si zálohu. Oddíl jezdců, který se ve chvíli, kdy je bitva ještě nerozhodnutá, vyřítí ze zálohy do boku tvojí sestavy. Tehdy se něco takového považovalo za nerytířské, skoro za podvod. Ale zafunguje to dokonale. Tvoje vojsko se v panice zhroutí,
a dá na útěk. A pak přichází tvůj konec. V té vřavě ztratíš koně a ocitneš se na zemi. Bezmocný, v těžké zbroji. A tady tě dostihnou nepřátelští vojáci. Podle dobových kronik tě na zemi ubodají nejdřív ranou mečem do hrudi, pak ti dýkou podřežou hrdlo. Kroniky mluví o mnoha ranách, tvoje tělo je prý úplně rozsekané. Král železný a zlatý, pán půlky střední Evropy umírá zabitý v blátě jako obyčejný voják. Je ti 45 let. Ponížení tvé osoby pokračuje i po smrti. Tvé mrtvé tělo odvezou do Vídně a tam ho na několik dní vystaví na odiv, nejspíš proto, aby lidi uvěřili, že jsi opravdu mrtvý. Pořádného pohřbu se dočkáš až za dlouhých 16 let, kdy tě tvůj syn Václav II. Konečně nechá slavnostně pohřbít v Praze. Tvojí smrtí a rozvratem, co po ní přijde, začnou pro tvoji zemi takzvaná zlá léta. Období bídy, plenění a chaosu. A Habsburkové, rod toho chudáka, kterého si tak podcenil, se díky tvojí porážce natrvalo usadí v Rakousku a stanou se jedním z nejmocnějších rodů celé Evropy na dalších 600 let. Prohrál si jednu jedinou bitvu, ale prohrál si ji tak, že si tím změnil dějiny celého kontinentu. A na to, jak si s vládnutím poradil tvůj 7letý syn Václav II., který byl po tvé smrti vězněn na opuštěném hradě Bezděs, se podíváme v příštím videu. Tak se přihlaš k odběru a čekání si můžeš zkrátit třeba videem, které vidíš na obrazovce.